Vážení a milí absolventi, vážení rodiče, vážení hosté. Všechny vás vítám na půdě plzeňské starobylé radnice. Sešli jsme se, abychom byli svědky slavnostní a významné události ukončení studia žáků 4. ročníku hotelnictví a cestovního ruchu a 2. ročníku nástavkového studia podnikání a předání maturitních vysvědčení. Milí absolventi, nejdřív vám chci ještě jednou ze srdce poblahopřát k vašemu velkému životnímu úspěchu. Před 4 lety jste se poprvé sešli v jedné třídě. Neznali jste se navzájem a neznali jste mnoho ani o své budoucí profesi. 4 roky jste pod vedením svých učitelů, mistrů odborného výcviku, získávali nové poznatky, prožívali společné chvíle, veselé i smutné, poznávali